večer. Dámy a pánové, k první kouzlo, který teď předvedu, bude kouzlo levitace. Poprosím pána v druhém patře na balkoně, skočte dolů. Tak, dobře, takhle dělat nebudeme. Dámy a pánové, k tomhle kouzlu budeme potřebovat dvě věci, které jsou tady. Jsou to dvě takovýhle tašky, mám tady bílou tašku, červenou. Já vás poprosím, Pavle, kdybyste si takhle dal ruku, tuhletu, bezva, dáme tam takhle, podržíme tu tašku a budeme držet. Nekoukejte dovnitř, koukejte tam, bezva. Tak, vás poprosím, kdybyste takhle podržel taky do téhle ruky, takhle ze spoda a koukat tam, bezva, nekoukat dovnitř. Dáme tašky, ne, takhle, blíž, blíž, tak, super, bezva, tak, otočím tam, takhle čelem tam, bezva. Takhle, bezva, super. Tak, máme tady bílou tašku, máme tady červenou tašku, trošku níž, takhle, bezva. Bílá, červená, červená, bílá. To je důležité, abyste to věděli. Tak, máme tady červenou, tady máme jakou? Jo. Co jste říkal? Bílou jste říkal? Jo. Dobře. Není vám něco? No, dobrý. Dobrý. Mm-hmm. Opravdu? No jo. Dobře. Drží se vám to dobře? Jo. Dobře. Tak jo. Máme tady bílou tašku, máme tady červenou tašku. Já teď dám kouzlo. V bílé tašce mám, dámy a pánové, bílej provázek. V červené tašce... Červený. Červený. Správně. Mám totiž tady červený provázek. A teď přijde kouzlo. Pavle, dobrý, zatím dobrý? No jo. Jste v pohodě? No jo. Není, mám něco? Není, ne. Vy se znáte mimochodem nějak? Ne. Dobře. No, chcete se poznat nějak? Jo, jo. Dobře, vrátíme se k tomu kouzlu. Jo. Bílej máme v bílý a červený máme v červený, ano? Ano, dobře. Udělám teď kouzlo, já tlesknu. A ty provázky mi přetestovali. Bílý mám teď v červený tašce a červený mám v bílý, ale to není všechno, já to dokážu i na zpátek. Tak, a teď mám bílej, bílý a červený mám zase v červený. Kouzlo. Tak. Ví někdo, jak se to dělá? Jo, jo. Jo, dobře, dobře. Tak já to vysvětlím aspoň vám. Jo. Tak. Já jsem totiž ty provázky neukázal, že přecestovali, takže tentokrát ukážu, že ty provázky přecestovali, dobře? Jo. Dobře. Není vám něco? Ne. Dobře. Dobrý? No jo. Dobře, takže. Bílej mám, bílý, červený, červený. Tada, a teď mi přecestovali a opravdu mám teď bílej v červený. Kde je? A opravdu je tady bílej v červený a mám dokonce i červený v bílý a už jsou naspátek, mám tady zase bílej v bílý a červený v červený. V pohodě? Líbí? Jo, dobrý. No jo. V pohodě. Dobře, takže jo. Chce někdo, no víte, jak se to dělá? Jo. Kdo si myslí, že těch provázků je tam trošku víc? Jo. Dobře, vy si to myslíte. Dobře, takže... Možná ještě pojďte trošku blíž. Nešej na mě. Pardon, já se omlám. Na mě nůžeš. Pojď. A... Dámy a pánové, opravdu těch provázků je tam trošku víc než dva. Máme tam totiž provázky čtyři. Máme tady jeden červený a jeden bílej. Ano, jeden červený a jeden bílej. Já vím. Dobře. Ale pozor, jsou tam ještě dva navíc. Nejvážně. No jo, jo, pať. Jsou tam ještě dva provázky a vypadají zhruba takhle. A v těch taškách už ve skutečnosti není vůbec nic, protože jsou úplně prázdný. Je tam něco? Ne. Dobře. Je tam něco? Není. Dobře. Paráda, jsou úplně prázdný, dámy a pánové. Já vám moc děkuju za pomoc. Díky. Děkuju. Taky. Díky. Taky díky. Díky. Paráda. Super. Mě se chce čůrat. Dámy a pánové, děkuju za pozornost. Hezký zbytek večera. Děkuju.